pozvání na náš seminář Co by měl vědět kupující nemovitosti. Na semináři se budeme bavit o tom, na co si dát pozor a na co nezapomenout, protože dneska jsou nemovitosti plné zástavních práv, exekucí a jiných právních omezení a proto při koupi nemovitosti by měl být člověk opravdu opatrný. Takže proto jsme připravili tento seminář na téma Co by měl vědět kupující nemovitosti, který proběhne tady v naší kanceláři na Jugoslávské 23 v Novém Jičíně a to už na necelých 14 dnů, 21. února v 5 hodin. Takže přijměte mé pozvání, přijďte vy i vaši přátelé, budu se na vás těšit a těším se na viděnou.